Dnes jsme uspořádali v nemocnici Most velikonoční prodejní akci s našimi partnery Domovy sociálních služeb Litvínov a Arkádie Teplice. V Domově sociálních služeb Litvínov napekli a připravili pro zaměstnance a pacienty naší nemocnice spoustu dobrot a cukrovinek. Chráněná dílna Arkádie Teplice přivezla spoustu svých výrobků s velikonoční a jarní tématikou. Překvapilo mě, kolik krásných věcí tu mají, hned jsem si musela domů něco pořídit. Tato akce probíhá již několik let v řadě pod záštitou Dobrovolnického centra Most. Děkujeme.